Dirigenti orchestrů a vedoucí majoretek svou účast na svátku hudby v Příboře stvrdili podpisem do pamětní knihy města. Po 8. skladbě se hlavy všech obrátily k věži farního kostela svaté Panny Marie. Fanfáry v podání mladých Košičanů ukončili monster koncert 4. mezinárodního festivalu v Příboře. Úplný závěr nedělního dopoledne na náměstí však patřil dechovému orchestru mladých z Košic. Potlesk diváků za jejich skutečně exkluzivní vystoupení nebral konce. Vedoucí souboru se ten den sešli na společném obědě se zástupci města Příbora. Ti odevzdali hostům festivalu půvabné a originální suvenýry, které vyrobili žáci základní umělecké školy v Příboře. V neděli 22. června odpoledne se stejně jako předcházející den program přesunul do amfiteátru městského parku. Se svými promenádními koncerty vystoupili městský dechový orchestr Kopřivnice, Vítkovák, orchestr mladých z Maďarska a sdružení hudebníků Příbor.
Čekanko, čekanko, ty kvítku modrý, podivné tvoje kouzlo znám. Jsi věrná láska, můj přítel dobrý, když lásku s přátelstvím postrádá. Čekanko, čekanko, ty kvítku něžný, o tvojí skromné kráse sním, i když tě ukrývá. Závěr festivalu dechových orchestrů v Příboře patřil slavnostnímu přípitku a poděkování divákům za jejich skvělou účast na festivalových vystoupeních a za atmosféru,
kterou po oba dva dny dokázali nejen vytvořit, ale i udržet. Nescházelo ani rozloučení se s hudebníky a slova díku za jejich fantastická vystoupení, nimiž si získali srdce nejednoho posluchače. Tento pořad sponzorovala Lonka, akciová společnost Příbor. Za pořad, který jsme pro vás připravili, připojujeme reportáž ze 4. Mezinárodního festivalu dechových hudeb v Příboře. Reportáž byla zpracována pro městskou televizi v Příboře a v ní také odvysílána. Dny 20. až 22. června 1997 proběhly v Příboře ve znamení 4. Mezinárodního festivalu dechových orchestrů. Už v pátek do našeho města zavítali soubory z Maďarska a z Košic. Košičtí hudebníci neváhali a i přes nepřízeň počasí těm, kteří procházeli v odpoledních hodinách náměstím, zahráli. Večer týžden zaplnil sál katolického domu Příboře do posledního místa swingový orchestr Bedřicha Pukovce. Sálem zněly působivé melodie známých autorů. Odměnou hudebníkům za pěkný večer byl neutuchající potlesk posluchačů. Sobota ráno nás všechny překvapila nádherným počasím a tak nic nebránilo tomu, aby dopolední koncert Košického dechového orchestru mladých proběhl podle původního plánu na náměstí. Hudební produkci Košičanů pod taktovkou dirigenta Jiřího Procházky zpestřili svým tanečním vystoupením elegantní a usměvavé mažoretky. V tutéž dobu v sobotu dopoledne se dechová hudba ozývala ještě z jednoho místa ve městě. Na prostranství před školou hrál dechový orchestr mladých z Maďarska. Na program tohoto zahraničního hosta festivalu se přišlo podívat jen hrstka lidí. Řada jich však seděla na svých balkonech a mladým hudebníkům naslouchala, aniž vyšla ze svých domovů. V sobotu odpoledne v průvodu městem se ke jmenovaným orchestrům přidali další. Průvod zahajoval dechový orchestr mladých Příbor s dirigenty Ludvíkem Demlem a Ivo Lacným. Orchestr doprovázely mažoretky Světlany Ivasjevové. Příboráky následoval asi 40členný dechový orchestr ze Štramberka s dirigentem Aloisem Cigánem a Alešem Kuběnou. Tento orchestr si v letošním roce připomíná 85 let od svého vzniku. O pár minut později se divákům v ulicích města představil dechový orchestr mladých Jistebník. Muzikanti se svým uměleckým vedoucím a dirigentem v jedné osobě zúčastnili už 3. festivalu v Příboře v roce 1995. A průvod městem ukončilo sdružení hudebníků Příbor pod vedením Bedřicha Pukovce. Všem dobře známý orchestr pořádá během celého roku koncerty nejen v našem městě, ale i v okolí. Okula hodili soubor doprovázející mažoretky. V sobotu odpoledne bylo znát podle zaplněného amfiteátru v parku, že pozvánku na festival většina z vás přijala se samozřejmostí. Sluníčko hřálo, jako se na první letní den sluší. Pít bylo co, jíst také a orchestr z Jistebníku, Štramberka Košic a orchestr mladých z Příbora naladili publikum tak, že nikdo neměl důvod litovat dne stráveného v parku. Sobotu ukončila diskotéka, kterou úspěšně moderoval Jirka Matýsek. Při pohledu do tváří tančících jsme nejednou poznali ty, kteří ještě před pár hodinami drželi v rukou svůj hudební nástroj a jimž jsme odpoledne tleskli jako diváci a posluchači. V neděli 22. června 1997 v 9 hodin zněla hudba celým Příborem. V tuto hodinu vyšly jednotlivé orchestry z 8 míst města. K 6 představovaným orchestrům se přidal dechový orchestr Vítkovák s dirigentem Jiřím Šindelem. Pod jeho taktovkou šlo 70 členů souboru, studentů vysokých škol, hudebních konzervatoří, zaměstnanců Vítkovické akciové společnosti a učitelů.
Na festival přijal pozvání i dechový orchestr Kopřivnice. V tomto dospěláckém souboru hrají asi 2/3 mladých lidí ve věku od 12 do 19 let. Členy Kopřivnického orchestru vede pan Alois Hrnčárek. Orchestr má na svém kontě řadu ocenění z mezinárodních festivalů. Všichni hudebníci měli v neděli dopoledne namířeno na náměstí, kde je vítali tleskající diváci. Vážení spoluobčané, milí přátelé, hudebníci a příznivci dechové hudby. Vítám vás všechny v závěrečném dnu 4. mezinárodního festivalu dechových hudeb na Příborském náměstí. Po přivítajícím projevu starosty města a předání cen panu Bedřichu Pukovcovi a Ludvíku Demlovi za jejich dlouholetou a úspěšnou práci v oblasti kultury zaznělo náměstím 8 společných skladeb. Řídili je dirigenti jednotlivých orchestrů. Hudba lahodila uchu a v hlavách mnohých z nás se honily myšlenky, na které z mažoretek či hudebních souborů zaměřit svůj zrak nejdříve. Odpoledne se program přesunul do amfiteátru v Příborském parku. S promenádními koncerty postupně vystoupili Kopřivnický dechový orchestr Vítkovák, orchestr z Maďarska a Sdružení hudebníků Příbor. Úspěch mělo závěrečné vystoupení všech účinkujících, k nimi se přidal také orchestr mladých z Košic. A co říci na závěr 4. mezinárodního festivalu v Příboře? Nechejme zhodnotit festival dirigenty pozvaných orchestrů. Proč jste přijal pozvání na 4. mezinárodní festival v Příboře? Jelikož Tramberka a Příbor jsou městečka sousední, tak a navíc mnohým muzikantům v Příboře nás váže osobní přátelské pouto, tak takové pozvání nejde odmítnout. No, hlavním důvodem je to, že jsme vlastně domácí orchestr. Festival je prakticky brán jako festival pro orchestry Příbora, takže je to naše povinnost hrát tady na festivalu. No, přijali jsme pozvání na 4. mezinárodní festival v Příboře, protože si tohoto festivalu samozřejmě velice ceníme. Hrají tady jedny z nejlepších orchestrů, nejen v regionu, ale i v republice. A zejména my jako vesnický dechový orchestr si to považujeme za velikou čest. No tak jednak nejsme daleko od Příbora. No a samozřejmě já osobně tady jezdím už každým rokem, čili celou dobu. A taky spolupracuji i s tím místním orchestrem, myslím tím mládežnickým. No a samozřejmě jsme rádi, že si tu můžeme zahrát taky. Tak hlavním důvodem je to, že se to pořádá pravidelně, tyto festivaly. Dneska je to 4. festival a já myslím, že by bylo velmi špatné pro nás i pro mě osobně, kdybychom se nezúčastnili jako domorodci a jako občan města Příbora. No, jsme rádi, že jsme tady byli pozváni, protože před x lety, asi 2 nebo 4 jsme ještě tady vystupovali jako mládežnický orchestr, který, jak jistě všichni víme, byl z ekonomických důvodů zrušen. Samozřejmě kapela se postavila nová. Jsme rádi, že se u nás pořadatelé z Příbora dozvěděli, když to není daleko, že z nás pozvali, protože tady se velice dobře hraje. Jsme velice rádi. Itt voltunk Síborban, és nagyon jól éreztük magunkat, és hát barátainkat szívesen láttuk még egyszer. No, my jsme se zúčastnili s orchestrem předminulého festivalu a velmi se nám tady líbilo a myslím, že jsme trošku zaujali i obecenstvo, takže nás představitelé města znova pozvali. Co říkáte na organizaci festivalu? Tak prozatím my jsme tu jenom jako jeden den dnes, jako v neděli. Takže prozatím nemůžem na to říct nic špatného, prozatím je to slušné. Já myslím, že organizace zde vždy klape dobře. Tak pokud se týče
lidi, tak přišlo, myslím, hodně lidí. Pokud se týče počasí, bylo překrásné počasí, no a vždycky se nějaké chybičky najdou, ale to se přehlíží, protože ten úspěch byl ohromný. Že zatím až do posud to klape dobře, doufám jenom, aby nám vydrželo počasí a myslím, že celkem jsme se zhostili tohoto festu velmi dobře a i po další strance. Já myslím, že je perfektní, že je dobrá a vůbec na každém takovém festivalu je jedno rozhodující to počasí a zatím všechno perfektně vyšlo. Nagyon meg vagyunk elégedve, és nagyon tetszik, már két éve ezelőtt is nagyon tetszett, és most is. Já si myslím, že je perfektní. Máme krásné ubytování, vynikající stravu, včera vynikající počasí, takže co si člověk víc může přát. Z jeho organizací jsem spokojen, i když neměl bych to říkat, protože jsem byl členem přípravného výboru, který tento festival organizoval, ale myslím si, že všechno probíhá v pořádku, že i orchestry, které se zde představili, jsou vybrány dobře, že žádný orchestr není nějaký horší, že jsou to skutečně orchestry vysoké úrovně. Vše klapalo, bylo to výborně zařízené. Co se vám na festivalu nejvíce líbilo? Nejvíce se mi líbilo na festivalu to, že mohl na festivalu dirigovat Dechový orchestr mladých, již uzdravený pan Ludvík Demel. Co vás naopak zklamalo? Myslím si, že jsme nebyli zklamáni ničím, protože byl festival dobře připraven a zklamáni. Pokud někdo byl, tak přijde říct v čem, ale my jsme zklamáni nebyli. Bylo se mi spousty mladých lidí, v každém orchestru děti a mladí lidé. Co vás naopak zklamalo? Měl být jako drobnou výhradu k notám, které přišly na Monster koncert, jejich technické kvalitě, kopírování. Mně se prostě ten festival jako takový líbí. Je něco, co vás zklamalo? Ne. No tak mě zaprvé ještě nic nerozlobilo a jsem rád, že vůbec tady Příbor, jako, že to tady koná a že se jim to daří. A velice bych jim jaksi přál, aby do budoucna ještě na to měli i chuť, i peníze. Nejvíc se mi byla atmosféra, která tady je a pak ještě mám taky dojem, že i větší účast, než byly festivaly v minulých letech. A je něco, co vás zklamalo? No, trošku mě zklamalo páteční počasí, kdy jsme vystupovali se swingovým orchestrem, který nám sice venku nevyšel, ale vyšel nám zase v sále a myslím, že diváci nebyli o nic ochuzeni a vyšlo to celkem, myslím, dobře. No, já bych řekl, publikum je skvělé, je tady dost lidí, což už je dneska vzácnost, i když musím přiznat, když jezdíme na festivaly na západ, tak ještě taková ta rivalita, nebo jak bych to řekl, je tam větší, že ty amfiteatry jsou více nabité, ale znám poměry u nás v republice, Příbor je jedno z měst, kde prostě se velice dobře hraje a jsme tady vždycky rádi. Je něco, co vás na festivalu zklamalo? Já myslím, že nic. Jídlo bylo dobré, počasí nám vyšlo, pořadatelé byli skvělí, já myslím, že bylo všechno perfektní. To nehéz kérdés, most kicsit gondolkodnom kell. Hát mindenképpen a főtéri együtt muzsikálása a 8 zenekarnak. Co se mně nejvíc líbilo? Muzikantské nadšení a podpora místních orgánů, což je málo kdy viditelná. Je něco, co vás naopak zklamalo? Páteční počasí, kdy jsme zmokli, ale jináče to je na co všichni nadšení, je to tady skutečně velmi dobré a velmi rádi bychom se opět vrátili sem, kdyby bychom byli pozvaní. Jak se vám dirigovala společná skladba? Tak je to zvláštní pocit, když se diriguje víc muzikantů a je to vždycky pocit krásný. Jsou to lidé, které znám, dlouho jsem s nima spolupracoval a navíc kapelník Košic je můj spolužák. A co jste říkal na ocenění, které jste získal? Tak samozřejmě, že jsem rád, že moje práce a práce celého kolektivu byla oceněna tak vysoko. Byly to dvě ocenění, vlastně nejvyšší ministerské ocenění a ocenění města. Já si myslím, že kolektiv za tu práci, kterou vykonal za těch 24 let, si to zaslouží. Dostal jsem ano ocenění, jako poprvé jako někdo dostal vůbec ocenění nějaké za muziku a vůbec za kulturu. Nebyl jsem to sám, byl ještě se mnou kolega Ludvík Demel, kamarád, no a já jsem velmi vděčný za to, protože opravdu ta práce za ta léta, kterou už tady děláme, myslím, že stala za to a pokud dovolí zdraví, tak budeme ještě dělat dál. A jinak mockrát všem děkuju za toto ocenění.